Zrovna jedu kolem. Pomáháme to po vystoupení vysušit culík. Ty mago, tobago! Musím ho Mabel čmajznout. Moc ráda tě vidím. Dělám na největším maňáskovým vystoupení na světě a jsou v něm maňásci! Tvé nadšení mi dodává sílu, Mabel. Nejsi jako ta holka ze včerejška. Na jednom maňáskový jednoduchý a na druhém křížový steh? To je prostě... Křížko, co? Pochopitelně jsem si ji hned vymazal z mobilu. Pochopitelně. Ty jo. Vím, že ty mě nesklameš. Podle toho, co jsi onehdy říkala, jsi na maňásky expert. Ty, Gabe, vypadáš dost poceně. Fakt by si směl sundat to triko, co? Nemyslíme si to všechny? Tak zatím, dámy. Musíme se pochlapit, holky! Slyšeli jste, co říkal o těch stezích? Neboj se, Neibl! Tvůj tým to zvládne! Jejda! Tak ještě jednou, kolik očí tam má být? Mám to? Mám to? A nejsem živej? Tak jo, a zpátky k výrobě. Dejte mi báleček na chlupy! Ne, počkej, říkala jsi přece, že mi píchneš. Dipre, tahle ponožková krize mi udělala díru přes rozpočet. Laptop může počkat. Mabel, to si fakt myslíš, že je tvůj momentální amant důležitější než tajemství tohodle města? Seš posedlá. Já a posedlá. Koukni na sebe, vypadáš jak upír a ne ten rajcovní druh. Ale slíbila si, že mi pomůžeš. Tak ti pomůžu já, polechtám tě. Tak jo, dík, jak chceš, zmáknu to sám. Hesla. Hesla. Mabel je... na prd. Ach jo. Počet neplatných pokusů překročen. Za 5 minut začnu vymazávat data.